Je ten nejzajímavější rozhovor, na který se těším, na některý se netěším, ale tady se dostanu nějakým věcí. Hezký den, milí pokroví posluchači. Vítám vás u Poker Podcast by Adele a mým dnešním hostem je Jarda Vobořil. Ahoj, Jarda. Ahoj. Jarda je pokrový pamětník, můžu to tak říct? Skoro až historik. Možná historik, dneska se určitě dostaneme k historii pokru, ale i k dalším věcem. A ty jsi se ale dostal z pozice zaměstnance v kasínu, tak ses dostal k tomu, že seš provozovatel. A mě by na úvod strašně zajímal rozdíl mezi tím, jak ty vnímáš kasína, tohleto prostředí, jak jsi to vnímal jako zaměstnanec a jak to vnímáš jako provozovatel. Myslím si, že ve všech oborech podnikatelských je ten rozdíl naprosto jasný, úplně a v podstatě jako triviální. Jako zaměstnanec nikdy nevnímáš ekonomiku z toho pohledu jako zaměstnavatel. To znamená, zaměstnanec vždycky sleduje svoji výplatu, kdy má chodit do práce, kdy z ní může odejít a tak dále. A my z pozice provozovatelů to máme v globálním pohledu, takže my těm lidem musíme dát ten pocit, že chodí do práce a tu výplatu dostávají a ještě k tomu musíme řídit celou ekonomiku toho provozu. To znamená, že sami musíme ten podnik dostat do nějakých zelených čísel. Uh-huh. To je největší rozdíl mezi tím být zaměstnanec a zaměstnavatel. No a co se týká toho, když jsi tam pracoval jako zaměstnanec a vídal se s lidma, kteří tam chodili, většinou tam chodí podobní lidi a pak ses dostal teda do pozice majitele, tak jak se ti třeba změnilo vnímání těchto? Já bych asi nechtěl používat slovo majitel, my jsme v podstatě spoluprovozovatelé. Potkávat se s lidma, potkáváš se se stejnýma lidma. Ty lidi na ten pokr i do toho kasína chodí stejný, jenom je potřeba je navnímávat jiným způsobem. Je potřeba je navnímat tím, že vlastně jako zaměstnanec máš nějaký jako styl práce, chováš se ke všem stejně, nějakým způsobem profesionálně a z pozice toho provozovatele musíš lehce navnímat, co to je za lidi, jak se chovají, jak si k ním máš chovat. Každý ten člověk má nějaký jako jiný požadavky. Není to úplně jako v Albertu na kase, kde to prostě jako odpípáš a ty lidi jdou pryč. No a když se vrátím úplně na začátek. Ten je v jakém roce? Tu historii myslíš? Tu historii 1994, možná 5. A teď jenom teda možná, doufám, že ti to nevadí, že to propálím, ale tohle je takový jubilejní rozhovor. Je tak trochu jubilejní. K tvýmu výročí. Je to k mému výročí, změní se mi 4 na 5 na začátku, takže teďko příští den bude nějaká velká oslava. Super, já se těším, že se hodně opijem všichni. Prosím tě, jak jsi začínal? Jaký byly tvoje začátky teda? A v jakém roce jsi začínal? Ta historie se opravdu váže až k tomu roku 94, kdy já jsem byl po vojně, pracoval jsem v podstatě už v hazardu jakoby, jako zaměstnanec, jsem pracoval jako obsluha v nějaký herně. Každý, kdo trochu má v tom srdíčku nějaký ten hazard, ten gamble, tak už se tomu nedá utíct. Takže já jsem jednoho dne přišel domů a táta mi ukazuje inzerát ve Večerní Praze, možná v Rodinném právu, možná v Lidových novinách, já nevím, čem to bylo, že kasino z Čechoslovakia, současný Savarin, nebo kasino Savarin na Příkopě, dělá krupěreckou školu. A já jsem s tím kamarádem, jsme říkali, to je jako fajn, nás zrovna před chvilkou nás z té jedné herny vyhodili, takže jsme byli bez práce. Takže jsme se do toho pustili a mě to strašně nadchlo. Mě nadchla ta práce s těma lidma, nadchla mě ta manuální práce, nadchly mě pravidla. Nadchly mě pravidla, který jasným způsobem řídí provoz toho podniku, i když se pracuje s lidma. Uh-huh. To znamená, není to tak, jako, tak jednoduchý jako třeba restaurace, tam prostě jako přinesí nějaké jídlo, něco to, ale tady ten provoz kasínový má od začátku, od recepce až po to nejvyšší vedení, má jasně daný pravidla. A to mě na tom začalo tenkrát bavit. No a když vezmeš teda nejenom pravidla, které jsou daný uvnitř, ale třeba pravidla, které jsou daný zvenku, tak jak tenkrát to bylo třeba moc hlídaný státem vůbec? Chtěl se na tom stát nějak do toho šťourat jako teď? Tenkrát do toho stát nešťourat vůbec. Tenkrát si stát řekl jako Ježíšmarja, po revoluci vznikne tady nějaký jako nový biznes, je to nějaký hazard, teď se okopírovali nějaký pravidla, které byly někde venku. Řekl se, že se bude platit nějaká daň.
a že se bude platit nějaký VPU, což tenkrát byly veřejno prospěšní účely. Uh-huh. Každý provozovatel odváděl, teď bych nechtěl kecat, jako já nevím, 1 nebo 2% z celkového obratu na VPU. Dával se to dětským domovům, nemocnicím, sportovním zařízením a tak dále. Plus byla nějaká daň, ale ta kontrola byla víceméně nulová, protože ono jako na ministerstvu financí tenkrát neexistoval někdo, kdo by věděl, co je hazard. Jo, na rozdíl od toho, co se děje teď. A když jsi začínal teda v současném Savarinu, co byla tvoje pozice, co jsi tam teda dělal? Jako? Začínal jsem jako trainee krupiér. Uh-huh. Normálně jsem udělal krupiérskou zkoušku, začal jsem jako trainee. Po roce a čtvrt jsem odešel do Paláce kultury, kde jsem v podstatě se hned přesunul do pozice inspektora, top inspektora. A další krok už bylo v podstatě manažerské vedení podniků, které spadaly pod Jaltu, což byl Český Velenice, Liberec, CHEP, který jsem spolu otevíral. Uh-huh. A spolu řídil. Uh-huh. Já si tě pamatuju z Prahy, z Jalty teda. Kde... No, Jalta byla jako domovský stanoviště potom jako na dlouhý léta, kde jsme v podstatě s kolegama rozjížděli ten pokr pražský, snažili jsme se do toho trošičku zasahovat, i když jsme věděli, že třeba kart nemá moc, jako není možný moc konkurovat, tak jsme se trochu snažili, ale možná si dobu pamatuješ, tenkrát ta komunikace byla i mezi těma kasinama byla úplně jiná. Uh-huh. My jsme si prostě s Vaškem Richteříkem a s Drobkem jsme si prostě šli dát večeři, na něčem jsme se domluvili a řekli jsme si, ty máš pátek, já mám sobotu, ty děláš kilo, já udělám za půl roku 4 kilo, což byl jako jeden z nejúspěšnějších turnajů v Jaltě, uh-huh. jako tenkrát 400 tisíc garance, diamantový náramek, Petr Bulíř slavnej. Takže tenkrát to fungovalo fakt jinak. Tenkrát to byla mnohem větší zábava, míň biznis, než uh-huh. je to teď. No a teda pokud to teď můžeme srovnat, tak jak by si srovnával teda biznis předtím a biznis teď? Asi úplně to nejjednodušší, bylo to lehčí a je to těžší. Uh-huh. Jo, vzhledem a to k tomu, jako myslíš s tahama třeba mezi těma kasínama? Myslím všim, tenkrát prostě těch kasín bylo výrazně míň. Vztahy mezi provozovatelem a majitelem a hráčem byly výrazně jako vřelejší. My jsme se jako v podstatě všichni znali, my jsme si dokázali domluvit, že já budu spolu pořádat turnaj v čínském pokru jako v kardu. Uh-huh. Kluci mi pomohli jako druhý kolo dělat v Jaltě. Teď si vůbec nedovedu představit, že bych prostě zavolal někomu jako do Bornea nebo do nějakého jiného kasína, jako pojďte dělat nějaký společný projekt. Jo? My jsme opravdu měli malý píseček, hezky jsme si na něm hráli, všechny nás to bavilo a všem to dělalo výsledky. A v dnešní době v té obrovské konkurenci, zároveň s tou velikou perzekucí státní, celní správy, daní a tak dále, nechci říkat perzekucí, aby to neznělo, jako že jsme opravdu jako šikanovaní, ale někdy ten pocit z toho, jak někde takový máme, tak je ten biznis výrazně těžší. Uh-huh. Výrazně těžší. No a když přeskočím zase třeba k těm turnajům, který se dřív děli, k tomu, co se tam pořádalo. Vy jste měli i kešky, na tom se asi tolik nezměnilo, možná na limitech samozřejmě, ale ty turnaje se výrazně proměnily. Tak jak třeba má všechno tohleto vliv na to, jaký jsou turnaje, jaký byly dřív? Protože dřív, že jo, myslím, měl maximálně jedno re-entry v některých, jasně. Ale... Je to daný tím, že ta konkurence nějakým způsobem roste počet těch kasín, jak pražských, tak neopražských, roste počet turnajů. To znamená, když se podíváš na týdenní program turnajů, který je v roce 2024 uh-huh. a který byl v roce 2010, tak zjistíš, že těch turnajů je třeba, nevím, 7x víc. Uh-huh. Jo. My jsme všichni věděli, že bude ČPTčko. Jo. ČPTčko mohlo mít garanci jakoukoliv a všichni na něj přišli, protože proti němu nebyl postavený žádný turnaj. Uh-huh. Teď, když my postavíme v Brandýse v Liberci jakýkoliv turnaj, musíme se koukat, proti komu to stavíme, ať jsou to Petrovice, ať je to Hilton, ať je to prostě nějaká jiná společnost. A čím přebiješ tu konkurenci? Tenhle ten problém začal, když začali Luka v roce, teď abych to jako moc jako 2012 třeba, něco takového, uh-huh. tak se začali hádat, asi si to pamatuješ tu dobu, kdy kart na Smíchově udělal 40, oni udělali 50, pak oni udělali 60, tak oni udělali 70, uh-huh. tak Vašek udělal kilo a zjistili, že to samozřejmě je špatně. Uh-huh. Ale v této době to pochopili, že to je špatně, domluvili se a v dnešní době nikdo nechápe, že to je špatně. Uh-huh. My musíme ty lidi tahat na garance. Pokud taháš lidi na garance do kasína, který má cap 63 lidí, nemůžeš dát 200 tisícovou garanci a buy-in 900. To uh-huh. prostě nejde. Musíš jim dát multi-re-entry.
protože to je jediná šance, jak tu garanci jako můžeš vybrat. My samozřejmě nemůžeme dělat turné s velikánskýma garancima a neustále je doplácet. Uh-huh. Jo? V tomhle ten konkurenční boj je skoro až smradlavý. Možná na tohle to navážu konec Rybaje teď. Já nevím, jestli se o tom chceš nějak bavit, ale tam ten konec byl, že takovej smradlavý, jak říkáš. A tam třeba právě ty turnaje, které si tam děli, které neuvěřitelně dopláceli ke konci, tak už byly takový, že si člověk říkal, jako, kam to směřuje. Já, ačkoliv je Rybaj moje konkurence, já nějakým způsobem uznávám Rybaj jako společnost. Neřekl bych, že to, co se stalo, je chyba jakoby Rybaj Stars Casino, aby jsme jako nějak v tom jako udělali jako jasno. Samozřejmě podhoubí společnost, která to organizovala nebo která měla tu licenci, zřejmě měla nějaký ekonomický problémy. To, jakým způsobem to vyvrcholilo na konci toho loňského roku a na přelomu toho roku 23 a 24, je nemilý, je nepříjemný, možná tomu šlo jako trochu předejít, ale v podstatě, já jsem v podstatě jako rád, že se to nějakým způsobem jakoby zachová, protože oni některé věci dělají fakt dobře. Jo? Já jako fakt nebudu hanit jako konkurenci, i když my s nima máme třeba v Plzni velký spory konkurenční, tak si myslím, že co se týká toho pokru, tak to bylo jako jeden z nejlepších projektů pokrovejch, který tady jako na tom trhu vzniknul. Jo. I když já z pozice hráče, tak provozovatele, mám obrovské výhrady ke strukturám, které byly v Rybaji, k payout structure, k některým těm provozním věcem a tak dále, ale myslím si, že pro pokr toho udělali dost a to, jak to skončilo, nebo respektive jak si to dalo přestávku na přelomu toho roku 23-24, je nepříjemný, ale určitě za to nemůžou ty kasína. Kdo za to může? Hele, za každýma ekonomickým problémem stojí jednotliví lidi. Uh-huh. Jo. Buď je to nějaká chyba ve vedení, nebo v kontrolingu, nebo v něčem takovém. Nemyslím si, že by ta ekonomika těch provozů byla tak špatná, že by se musela dostat do tady těch problémů. Ahoj, milí posluchači. Přináším vám rozhovory, do kterých dávám svůj čas, svůj energii a jsem strašně ráda, pokud je posloucháte. Udělejte ale něco pro mě. Dejte odběr, dejte like, dejte nějaký komentář a tím podpoříte mě a moji tvorbu, abych ji mohla dělat i nadále. Ale teď už vás nechám pokračovat v rozhovoru, který právě posloucháte. Okay. Vrátím se k těm turnajům, který se pořádali dřív, který se pořádají teď, k těm strukturám. Mně třeba konkrétně, možná jsem výjimka, vím, že někomu to vyhovuje, ale právě takovýto multi-entry, prostě přesně struktura postavená na tomhle tom, že buď si musí zaplatit opravdu drahý turnaj, aby tam struktura nebyla taková, že prostě tam utopíš 5-6, někdo dokáže dokonce 20 životů utopit v jednom turnaji. Taky se mi to stalo. Jasně, znáš to. Tak mě to úplně nevyhovuje. A já si říkám, kam to směřuje. Jo? A v čem ti to nevyhovuje? Tak já mám ráda pozvolnější strukturu, abych si fakt zahrála. Dobře, to se nebavíme o multi-re-entry. Ano, ale multi-re-entry s tím jde ruku v ruce. Jako... Úplně nesouhlasím. Myslím si, že ty narážíš spíš na to, že jsou to turbo. Ano. Jo, turbo je problém, ale není problém multi-re-entry. To jsou úplně jiný světy. Jo, okay. Turbo vede k tomu, aby se turnaj dohrál ten den. Uh-huh. Multi-re-entry vede k tomu, aby se vybral. Jo, ano, jde to ruku v ruce, jo, ale samozřejmě, když se vrátím do svých jako hráčských let, což je taky opravdu, jako nevím, 10-12 let zpátky, tak bych chtěl hrát turnaje, které jsou, nebo i teď bych je chtěl hrát, jednodenní, uh-huh. Mají velikou garanci, uh-huh. Nemají moc velký buy-in a nemají moc široký pole. Chápu, musíš být modrý. Ale nic z tohohle nejde udělat. Rozumím. Jo, nic z toho prostě nejde udělat. Ta česká pokrová scéna nějakým způsobem vyrostla, nějak se vychovala a teď se v tuhle chvíli dělí na, řekněme, 3 nebo 4 kategorie, které já vidím z pohledu toho provozovatele. Mm-hmm. První kategorie jsou kluci, kteří se tím pokrem živí a živí se s ním dobře. Mm-hmm. Jo, nechci říkat pokr pro, zní to tak jako zvláštně, ale je to opravdu jako ta kategorie lidí, kteří kombinují online, kombinují nějaký dobrý jako live eventy
a mají to jako zaměstnání. Pár těch kluků si měla v podcastu, takže jako asi víš, kterou tu kategorii myslím. Pak je kategorie lidí, kteří si myslí, že se pokrem živějí. Jo, těch bych řekl, že je velká většina z těch, co se považují za zase něco jako semi-poker nebo něco takového, ale přesto chodí do práce, protože vědí, že ten poker nikdy neuživí. A pak je čím dál tím menší ta pro mě nejdůležitější část těch lidí, kteří se chtějí chodit bavit. Ty jsou, tyhle lidi mám jakoby úplně nejradši, jo, i když někdy jsou s nima konflikty, někdy prostě víš, jak to na těch turnajích chodí, že tiltujou často, mají špatný ty mindsety, vstřebávání těch suckoutů a tohle jako, ale pro mě jsou tady ta kategorie jakoby nejoblíbenější, protože prostě to je to, jak jsme začínali my. Já jsem šel na ČPTčko se bavit, já jsem věděl, že nebudu nikdy profitabilní na ČPTčku, protože myslet si to je jako šílenost. Hráli jsme tenkrát nejtěžší pole, co bylo v Čechách. Jo? Jestli to trefíš nebo netrefíš, je víceméně velká část náhody. Stejně jako prostě kolik odehraješ eurek, EPTček, těch věcí, aby si to dokázala někdy trefit. Jo? Takže takhle si to jakoby vyselektovalo a tenkrát, já si myslím, že jsem jako v tom roce 10, 11, 12 v té partě, která byla s Ondrou Gecem a s těma letěma, že jsme jako procházeli skvělým coachingem, já jsem měl nějaký výsledky, ale zjistil jsem, že to není to, co já od pokru čekám. Já jsem se přestal bavit. Jo? Já už jsem to jednou zmiňoval v jednom rozhovoru, pro mě to bylo stejné, jako když jsem v roce 2001-2002 hrál bowling na český úrovni, mistrovství republiky, extraligové soutěže a přestalo mi to bavit v okamžiku, kdy to začalo být jakoby moc sport, moc jakoby přefinancovaný, teď se tlačily peníze, teď se jako muselo trénovat, člověk si jako po turnaji nemohl dát ani pivo, aby náhodou nebyla antidopingová kontrola. Čím víc to přestane být zábava, tím víc to přestane ty lidi bavit, nebo aspoň mě. Čím se to změnilo, že teda to přestala být ta zábava a začalo se to takhle hrotit, že hodně lidí teda to začalo studovat a brát to víc, jako že s tím chtěli živit, anebo... Změnilo se to úspěchama kluků na velkých turnajích. Začalo to Martim ve Vídni, pak Staško a pak mi ještě připomněl třetí jméno, který jsem zapomněl. Myslíš, že vyhrál... Vím, co myslíš. Vím, koho myslíš. No. Dobrý. Naplníme, nevadí. Takže ty úspěchy to zlomily a myslíš... Škampa. Že... Škampa, děkuji. Pardon. A ty, takže... Pardon, režim. Úspěchy to změnily a myslíš, jasně, že... Jasně, tedy... je to úplně jednoduchý. Ta masa těch lidí chce jít po úspěchu. Úspěch pro mě znamená to, že to někdo dokázal. Velká část lidí si myslí, jako když to dokázal Staško, když to dokázal Škampa, když to dokázal Marty, to můžu trefit taky. Na druhou stranu, ale já třeba z pozice, že jsem učila poker už tu dobu, tak já si pamatuju obrovský boom vždycky. Napsal se nějaký titul, že někdo vyhrál. No jasně. Staško, že ho vyhrál prostě Ranec, napsal se článek, Blesk, všechno prostě to vydalo. Strašně lidí se chtělo začít učit poker. A já mám teď pocit, že přesně, jak jsi říkal, ta poslední kategorie těch lidí, který se, to jsou ty, kteří se tím chodí bavit, který prostě začínají, který, já to hodím do jedné kategorie, tak ty odpadají. Jo, možná to vidíš jinak, já mám pocit, že přesně jich je jako čím dál tím míň. Úplně jednoduchý příklad ti dám, a ty, já nevím, jestli můžeme ty kasiny jako jmenovat, nebo nemůžeme, si můžeme dělat reklamu, nebo nebudeme, ale jako Beginner Monday. Je to prostě něco, co je naprosto v rozporu jako s mojí filozofií pokru. Prostě dělat Beginner Monday, kam stejně přijdou všichni ty hráči toho středního a i toho lepšího pole, protože ten turnaj prostě furt stojí 2,5 tisíce korun. No, jo, to není Beginner Monday. Když prostě máš dělat turnaj pro začátečníky, dělali jsme 200-kový turnaj bez garance, kde jsme v podstatě jenom vzali ty peníze, jenom jsme je jako rozdali, dali jsme jim nějakou kolu, vodu, něco a bavili jsme se tím pokrem. To si pamatuju z Ampíku, za stavku. Přesně, jo, nebo 200-kový rybáky, který byl jak v Jaltě, tak v kárdu. Teďko prostě ty lidi si myslejí, že na to musí mít peníze, musí hrát velký turnaje, s velkou garancí, protože to prostě jako stejně to někdy trefí. Jenže to tak jako nefunguje. Jo, jako víme, kolik známe lidí, a to jsou jako řádově stovky lidí, který nikdy netrefili turnaj, který měl payout toho prvního místa třeba přes 500 000 korun. Jo,
De facto teď já nevím, jestli si trefil nějaký půlmilionový turnaj, jako, ale já teda taky ne. Trošku nižší. Jo, já taky jako jsem se pohyboval jako, vlastně jako online, jo, ale to jsou věci, které si stanou jako jednou, dvakrát za život. Pokud tomu nevěnuješ opravdu jako všechno, studium, život, soukromí, práci a tak dále, a to už taky proběhlo tvým podcastem jedním, že to vlastně jako je úplně oddání se něčemu a ty se tomu oddáváš z mýho pohledu ve smyslu, že tě to už tolik nebaví a ty už musíš. Uh-huh. Jo? A to je jakoby základ asi mojí jako životní filozofie, že nechci dělat věci, které musím, a chci dělat radši věci, které chci a baví mě. Uh-huh. Takže ty jsi tedy sám jakoby vyjmul z té kategorie hráčský a chtěl jsi se tedy dostat spíš do té jako druhý, a to znamená pořadatelský. No, že bych jako to nějak jakoby vyhledával, ta šance přišla jako úplně náhodou. Uh-huh. Ta šance přišla ve chvíli, kdy existoval v podstatě na trhu jenom jeden pokrovej web. Pokrman a jeho tehdejší vlastníci Jarda Weigl s Radkem Průchou mi nabídli spolupráci na pořádání a provozování cash game a živý hry v kasino Vina Revoluční. Uh-huh. To bylo tenkrát místo, kde se hrály největší kešovky v Praze. Bylo to tam jako skvělý. Nějakým způsobem jsme tam jako spolupracovali, rozjížděli jsme to tam a tak dále. A už se k tomu začaly nabalovat další věci. Dostali jsme nabídku na Brandýs, na převzetí Brandýsa, protože tehdejší majitel Brandýsa stavil zase jiný kasino někde, už nechtěl být Brandýse. A postupně jsme, protože máme skvělý vazby a skvělou spolupráci s Forbes kasínama, to znamená z Victoria Tip AS. A asi jsme se nějakým způsobem jako zapsali, takže jako jsme schopni to pro ně tu živou hru dělat. Tak v tuhle chvíli máme tři kasína s Viktorkou a jednu s Bornem, kde ty živý hry a turnaje pořádáme pod hlavičkou jakoby Forbes kasína. Jak dlouho už to takhle máte? 10 let třeba. 10 let. No. A ještě se teda vrátím k těm turnajům. Jak se třeba z tvýho pohledu proměnily ty turnaje i to pořádání, struktury, re-entry? Beru to pořád z toho hráčského pohledu, kdy se vlastně hráči nabízí něco, ale vždycky to je jako trendy, že jo? Jsou trendy. Jo, myslím si, že asi chápu, kam míříš. Některý kasína to dělají tak okatě na návštěvnost, že tam vlastně ten pokr je až jako druhořada, možná ještě jako víc ta položka. To znamená, jako pojďme udělat velký turnaj, pojďme tam narvat co nejvíce jako reentry, pojďme do toho baráku dostat co nejvíc lidí, oni sám sem jako nevejdou, to nevadí, no ale dostaneme je na vedlejší sporty a na svítící krabičky. My samozřejmě, abych nepomluval tu konkurenci nějakým způsobem, my samozřejmě to děláme všichni stejně. Jo, jednoduchou matematikou asi každý, kdo trochu rozumí kasínu, zjistí, že pokud přijde 80 lidí na turnaj a 80 lidí odejde, aniž by hrálo cokoliv jiného, tak seš určitě ve velké ztrátě. Uh-huh. Jo, protože vlastně jako hráč pokru nepřinášíš kromě toho 100 korunovýho fíčka do toho baráku víceméně žádný profit. Uh-huh. Jo. Ale je potřeba to dělat nějak jako vyrovnaně, vyváženě, nebrat ty lidi jako masu, kterou potřebuju tady jako vyždímat. To, a teď jako jmenovat nebudu, čili v tuhle chvíli by to jako bylo blbý. Některý kasína to tak prostě dělají. Uh-huh. Jo, my se snažíme, protože jsme malý kasína, řekněme jako s menším kepem a s menší kapacitou těch lidí, tak se snažíme za prvý osobně tam jako u toho bejt. To si myslím, že je jako velký přínos jako můj a i mých společníků, i našich manažerů, založit to na osobní bázi. Několikrát si byla třeba v Brandýse na nějakém turnaji, tak víš, že když se domnáš turnaj v Brandýse nebo i na Lukách, tak je to prostě úplně něco jiného. Jo, že prostě jako my se de facto se všema známe, my se pořád snažíme tam mít co nejvíc lidí z té kategorie, řekněme amatér a ten, co se chodí bavit a samozřejmě chce vyhrát. Uh-huh. Jo? A taky děláme turnaje, který pro tu úplnou špičku vůbec nejsou, protože to je pro ně ztráta času, protože jako Win Per Hour jim nemůže nikdy jako vycházet na online nebo na nějaký jiný live eventy. A
A potkáváme se samozřejmě s částí té kategorie, jako jsem pro, můžu se tím živit, ale počkej, já nemůžu hrát do 6 do rána, protože v 7 jdu do práce. No, jasně. Jo? Nic proti ním, jako já v podstatě, já mám rád klientelu kompletní, nestává se mi, že bych se dostal do nějakého konfliktu s nějakým naším klientem, protože něco. Kdo si pamatuje doby Jalty, doby Cardu starého, tak si pamatujeme třeba Martina Kabrhela, co dokázal dělat, že jo? Jo, jsme vlastně v začátcích Martina, jsme mu nosili nabíječky a prodlužovačky, že jo, a vodu chlazenou, vodu nechlazenou, a vodu s ledem, a vodu s půlkou citronu a tak dále, jako tyhle ty lidi v současné době si nekladou žádný nároky. Uh-huh. Aspoň teda u nás na těch malých rybníčcích, ne. A když se zase vrátím do historie, k tomu, kam se to posunulo, od toho pokrovýho klubu. Jo? Dřív, když byly pokrový kluby, samozřejmě, než to zakázala zase legislativa, pak se dostaneme určitě k legislativě. Asi jo. Tak když se dostanu od tohohle toho, kde fungovaly pokrový kluby, jo? Normálně prostě dokázali se uživit, bývalý showdown, že jo? Když to mělo prostě, tamhle tam jsem byla já poprvé na kešce, tak se dostáváme přesně tady k tomuhle tomu, že aby ty kasína se uživily, museli tam mít ty bedny, proto taky někteří samozřejmě zavřeli, někteří to teď zkoušejí i bez toho. Jak veliký prostor je mezi tím, proč prostě dřív to fungovalo a teď musíš dostat ty lidi vlastně i na ty další... Zase ta otázka zní jako relativně složitě a ta odpověď je v podstatě jednoduchá. Je to zdražování všeho po dobu desítek let. A nezvyšování příjmů generovaných turnajovým pokrem a těma kešovkama, které u to jsou. Uh-huh. Jo, když si vzpomeneme, kde Franky otevíral první showdown, a teď můžeme si jen tak jako hrát s číslama, prostě tak tam třeba platil 20 000 nájem, a teď, když prostě někde showdown je, tak platí třeba 300 000 nájem. Jo, neříkám, že jsou reální, já jenom chci jako dát na misku vach, jako, jak to jako vypadá. A pokud si platila 20 000 nájem a za elektriku si platila 1500 a chodili ti tam roznávat lidi, kterým si dala 700 bagetu a vodu, a srovnáš to se současnou dobou, kde platíš ten nájem desetinásobnej, cena práce je minimálně trojnásobná, ale ten profit z těch her je pořád stejný. Uh-huh. Když jsi šla hrát turnaj do showdownu, tak si platila 100 korun fíčko před těma 10 lety. Teď platíš 100, někdy 2. Jo, a když už jsou jako 2, tak už posloucháš od spousty lidí, jako jestli nejsme jako drahý. Uh-huh. Jo? Kešovka generovala pořád stejný procenta, protože pořád se hrálo o podobný peníze. Teď se hraje o trochu větší a zase se snižuje se cap rake. Jo, tenkrát jsme cap rake měli v podstatě třeba 400, nikdy se jako na ně jako nedosáhlo, ale byl tam. A teď, když uděláme kešovku, kde chceme dát cap rake 300 nebo 400, tak narážíme do zdi těch hráčů, že prostě oni jako nechtějí hrát takhle. Jo? Tenkrát nikdo nedokázal spočítat, že když bude hrát kešovku 50-100 a bude tam cap rake 400, že to v podstatě nemůže porazit. Tenkrát to bylo každému jedno. Uh-huh. Ale když tam ty lidi přijdou a řeknou, tyjo, my jsme v pěti hrát nebudeme, my chceme hrát v šesti, nechceme platit 400 rake, maximálně 200. A teď se dostáváš k tomu, to, co jsem říkal na začátku, že profitabilita těch podniků, nebo respektive výnosnost těch podniků je stejná a profitabilita je třeba na 0% oproti tomu, co bylo dřív. Jo? Pokroví kluby jsou v tuhle chvíli z mýho pohledu naprosto neuživitelní. Uh-huh. Jo? Pokud jsme je brali, jakože to je instituce, která vznikne na nějakém jako daném místě, bylo by to povolený, bylo by to regulovaný, platilo by se z toho daně a tak dále, tak si myslím, že to prostě je nemožný. No a co ty třeba předpovídáš? Představ si, že seš tady firma, díváš se na Prahu a předpovídáš těm podnikům, který jsou v Praze teď, zrušili bedny. Jsme včera vedli doma takovou jako vášnivou diskuzi o předpovědích. A skvělou radu jsem dostal. Uh-huh. Nepředpovídej, protože za 2 roky budeš za idiota. OK, to jsi připravoval na rozhovor, jo? Abys tam neřekl nějakou kravinu. Ne, jako samozřejmě předpovídat nechci. Co si myslím, tak je, co se týká Prahy, že můj osobní názor je, že v Praze je v podstatě dohráno. Uh-huh. Jo? Myslím si, že některé kasína se můžou udržet na pokru, na keškách, na živý hře. Nebude jich moc, typuju, že budou 2, uh-huh. možná 3. A na živý hře jako takový se udrží 2 podniky v centru.
A bude to kopírovat nějakým způsobem některé zahraniční modely, který prostě jako ano, v centru velkoměsta, v centru nějaké metropole je krásný kasino s krásným designem, se svou společností. A vrátíme se k tomu, co bylo v mých začátcích, že tě prostě jako nepustili v šortkách do kasína. Jo, že já jsem přijel do Španělska do kasína a nepustili mě tam s krátkým rukávem, že jo. Přijel jsem do Paříže, v Paříži mi půjčili sako, protože prostě jako, jo, a tak to jako máme. Událost. Ano, je to společenská událost a celý ten svět to vnímá, takže prostě já mám v kapse nějaký peníze a já ty peníze jdu zaplatit za to, že se jdu bavit. A pro dnešek je to všechno, milí pokroví přátelé, ale příště se můžete těšit třeba na tohle. Jsou jenom tři. První je zrušit vyhlášku, která platí v tuto chvíli. Ne, jako, myslíš si, že existuje jako pokrovej spolek, který se dokáže jako 1% dostat k lobování toho, aby se změnil zákon o hazardních hrách ve prospěch Já jsem se ještě před týdnem nebo před 14 dníma myslel, že tomu trochu rozumím. V okamžiku, kdy i po nějakém našem jako telefonu jsme si jako řekli, že prostě jako, že se spustila Fortuna, tak jsem říkal, že nemůže se spustit Fortuna. Jako nemůže se spustit Fortuna, prostě nemohla se spustit, je to úplně nereální. Jako.